Hezký den, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude o tom, jak si vyrábím zubní olej. Opravdu takový jako malý míchání přírodní kosmetiky, který určitě zvládnete. Já jsem Marcela Janská a točím o minimalismu, zbavování se věcí, zjednodušování v domácnostech i v našich hlavách. Ten recept vás hodně zajímal, takže se do něj pustím. A nechci už to odkládat, takže ještě trošku toho oleje tady mám, ale to vůbec nevadí. Míchám ho pravidelně, protože nám postupně dochází. Tadyhle ta lahvička, která to je 50 nebo 100. No prostě tahle ta velikost, tak to nám vydrží možná měsíc. Co k tomu budete potřebovat? Budete potřebovat nějaký základový olej. Já jsem si tenhle recept vytvořila úplně sama tak, že jsem se podívala na složení různých přírodních zubních olejů, které prodávají v obchodech. A zjistila jsem, že základový olej je většinou nějaký sojový, nebo slunečnicový, nebo většinou tyhle ty dva. A u mě se ustálilo to, že používám teda bio slunečnicový olej, a lehce ho míchám s extra virgin olivovým olejem. Ale můžete si to udělat, jak chcete. Za mě to může být klidně mandlový olej, nebo i nějaký jiný, který doma máte a potřebujete ho třeba spotřebovat, aby vám nežluknul. A je vám příjemný v puse. Takže to je základový olej. A potom to není nic jiného, než míchání esenciálních olejů do toho. Základem pro mě vždycky je eukalyptus nebo máta a tea tree. Ty tam dávám opravdu vždycky a tudíž se snažím mít doma. A doplňuji to dalšími oleji, které jsou vhodné na hygienu zubů a dásní a vůbec pusy. Což je šalvěj na dásně, na záněty. Ráda používám i nějaký jako borovici nebo jedli, něco s pryskyřicemi vlastně z jehličnanu. Rozmarín používám taky. A nebo se hodí i z kořice. Případně tu mám ravincaru, což je taky takový zemitá vůně a taky mi to do toho voní. Protože pro mě je důležitý to, že si to namíchám tak, jak mě a ostatním členům rodiny to tady voní a nedělám to, vlastně nejsem závislá na tom, jak to nějaký výrobce namíchal. A může se to měnit. Někdo si do toho klidně může dát, já nevím, pomeranč. Někdo si do toho může dát zázvor. Nebo tu mátu, co už jsem říkala. To záleží. Proto odkazuju na předchozí video o esenciálních olejích. Je výhodnější na tohleto míchání mít ty esenciální oleje, jenom ty základní, tu jednu bylinu, tu jednu složku a nemít tu směs jako klidný večer nebo svěží vánek a tak, kde už jsou třeba tři oleje a nemuselo by vám to do toho sednout. Takhle se mě to míchá mnohem lépe. Ale když máte směs, tak máte směs. Myslím si obecně tuhle ty všechny, které jsou protivirový, antimikotický, s osvěžujícím vlastně účinkem, s dezinfekčním. Všechny tyhle ty oleje jsou na ten zubní olej vhodný. Tak, jak postupovat? Do téhle lahvičky obvykle dám tak 50 kapek těch základních, to znamená tea tree a eukalyptu, plus nějakých 15 celkem kapek těch doplňkových olejů. Vy si tu intenzitu udělejte opravdu podle sebe, vždycky se to dá jako ještě tam dokapat víc, aby vám to chutnalo.
Já jsem k tomuhle dospěla postupně. Ještě ukážu, ještě v mezidobí, jednu dobu jsme také míchali hodně zubní olej na bázi kokosového oleje a kurkumy. Jako kurkumy koření, nemyslím, on je esenciální olej z kurkumy, ale normálně z koření. A třeba z hřebíčku a vždycky se solí himalajskou. Ten máme namíchaný taky, ale ten zdaleka není tak oblíben. Nehledě na to, že ta kurkuma, pokud to používáte v koupelně a tam to taky vyplýváváte, tak hodně špiní to umyvadlo. Někdo to tam vůbec neplive a plive to třeba do kompostu vedle právě kvůli tomu, i kvůli tomu oleji, i kvůli té barvě. Tak, ale to je z kokosového oleje. Já teď preferuju spíš variantu těhle olejů, které jsou pořád tekutý, protože ten kokosák vám potom, když je chladněji, stuhne a je to potom jako spíš pasta než olej. Výhoda ještě, abych řekla, je to, že vlastně vy to kloktáte, můžete se s tím vykloktat ty zuby, kdykoliv během dne, nebo i potom přečistit kartáčkem. A vlastně vám to dezinfikuje a tu pusu a ty zuby a je to velice příjemný si to vlastně aplikovat. Tak proto zubní olej u nás je doma oblíbený. Pokud se pustíme do toho míchání, tak začínám s tím, že si tam dám nějaký ten základový olej, většinou ten olivový, toho tam dám trochu a do toho kapu ty esence a pak to doplním tím slunečnicovým, protože toho tam dávám nejvíc, tohohle tam dám tak jednu šestinu. Já už tam teď trošku mám, ale abyste to viděli. Nevím, jako klidně to můžete udělat jenom z olivového, ale mně tam přijde ta slunčice taková neutrálnější, že mi tam vyhovuje víc. Tak a teď začnu kapat ty esenciální oleje. Pokud máte třeba jenom dva, tak prostě to udělejte ze dvou a vyzkoušejte si to a uvidíte. Třeba ten eukalyptus radiata i v dobré kvalitě se dá sehnat a tenhle ten v biokvalitě za příznivou cenu. Tea tree samozřejmě taky. Potom ty třeba máta nebo šalvy jsou už trochu dražší, ale tyhle ty jsou vyloženě základní a cenově dostupní. Takže dám 25 kapek. Plus minus, jo. Rádi to se mnou i děti dělají, protože to můžou kapat. Teď jsem to zapomněla počítat, tak ještě trochu. Dobrý. Tak, teď dám 5 té ravincary. Přiměřeně. Asi by nebylo úplně vhodný tam dávat 25 z kořice. Já ji mám hodně ráda, tak ji tam trošku dám, ale tu dám tak 3, protože ta je fakt hodně silná a to by bylo jak na Vánoce, vzhledem k tomu, že je srpen, tak by se to úplně nehodilo. A rozmarín, ten je skvělý, tak toho dám třeba 8. Možná vám to přijde trošku takový jako punkový, já se s tím prostě hraju a neřeším úplně přesně ten počet kapek a tak, ale vyhovuje mi to a je to úplně v pohodě, ono je to dost univerzální, jaký to budete mít, takový to budete mít. Vlastně v těch ty esenciální oleje se dobře rozpouští a rozmisťují v těch tucích, v tom základovém oleji, takže nemáte problém, že by se to třeba usadilo někde na dnu nebo naopak nahoře. No a teď to prostě doplním
tím slunečnicovým olejem až nahoru. A to už tam trošku má vlastně ještě z toho z minulého oleje, ale to vůbec nevadí, protože my toho máme opravdu spotřebu velkou, takže to se zase spotřebuje. Ano, jednou za čas vymeju i tu lahvičku, ale vždycky ne teda. Takhle to promíchám a je to ta lahvička s tím malým kapátkem. Takže není to sprejová, je to s tím malým kapátkem. To si kapeme někdo na krtáček, někdo rovnou do pusy. Takhle to je, vypadá to jako zlato. A máme zubní olej. Myslím si, že je to super přírodní alternativa ke klasické zubní pastě. Já to třeba dělám tak, že ráno si dávám olej, večer si dám pastu. To si už udělejte podle sebe, tak to můžete vyzkoušet. Pokud máte ještě nějaké otázky, zase říkám, nejsem profi aromaterapeut, ale co vím, pomůžu, tak dolů do komentářů. Jinak budu ráda, když budete tenhle kanál sledovat a zase natočím nějaký další video, který bude o zjednodušování a minimalismu. Tak se mějte hezky.